No nazdar. Jo, konečně jsem to sestříhal. Tak se pojďte podívat, jak ta naše menší dovolená vlastně vůbec vypadala. Naše cesta začala v Brně, odkud jsme přijeli hned do Vídně, tam nasedli na letadlo do Emirátů, kde jsme měli asi 4hodinový přestup, který jsme strávili v letišním salonku. Tam nám trvalo asi 5 minut, než jsme dali volný průchod své české nátuře. Jako jim to... Tak jim to tady pořádně vyžerem, no. Už se stalo. Přijedou Češi, totálně žranice. Už jsem měl jeden oběd, pak jsem si šel ještě pro dezertík, pro vínko, už druhá plechovka, pepsiny. Prostě dobrý, no. Tak na vaše, pane mistře. Pak už nás z Šardžá čekal akorát 5hodinový let do Katmandu. Po přistání v Katmandu jsme si vzali kufry, i když to byl docela výkon teda, nasedli do taxíku a hnedka razili na hotel. Jak jsme vykomunikovali naše první tady upgrade ubytka? Já jsem nic nekomunikoval, já se jenom nechávám vozit tady na vlně od Hlízka. A teď si tady chvilku jsem si tady dům scrolloval, protože jsem unavený. A půjdu se asi na chvilku lehnout. Takže tak. Ale dobrý pokoj máme, jako docela Krásný. mně se líbí velikost mé postele. Já to mám něco horší, no. Co dodat. Já jsem ale zas máš výhled, to je dobrý. Ještě tady krásný jakoby obraz nad tím, fakt docela pěkný. Záchod jakž tak normální. Sprcha všude. Zrcadlo, umyvadlo, voda asi teče. Tak snad to bude dobrý, jo. Uvidíme. Já jsem úplně nesvůj tady z toho. Katmandu bylo strašně zajímavý, ale hlavně rušný místo, obzvlášť večer. Chvíli nám trvalo, než jsme si zvykli na mentalitu místních, ale po pár minutách byl už Fila hotový expert. Hello sir, you want some help, you know, hotel accommodation here for the breakfast, very good price, you know, affordable. I have very big friends here. I'm gonna help you, you know, here is our market. We serve here, you know, fruits and vegetables. Druhý den ráno byl náš plán jít vyřídit permity, který jsme potřebovali pro uskutečnění toho našeho treku. No a hádej co? Festival, který trvá 9 dní a všude mají zavřeno. Tak co dodat? Hlízek vymyslel plán, že dneska budeme vyřídit permity a vidíte, vypadá to tady jak v Pripyati, no. Zavřeno, okna vymlácený. Co dodat? Víc je, vole, klobouček, spálený jsem. Ještě ukaž sebe. Jsem úplně v prdeli. Prdeli? Jsem z toho smutný takový, no. Je to škoda, no. Budeme muset vymyslet nový plán. Uvidíme, co nás napadne, no. Možná bychom měli před dalšíma záběrama zmínit, v jaké době, ale hlavně v jaké situaci jsme do Nepálu přiletěli. Protože tohle se tam dělo zhruba 20 dní předtím, než jsme dorazili my. Welcome back. The majestic peak of Mount Everest is what often comes to mind when we think of Nepal, but this week the streets of the capital Kathmandu convulsed with violence. Our Patrick Reevell tonight reports on the simmering resentments of the country's younger citizens that bubbled to the surface. A fury has swept over Nepal. The country's parliament ablaze earlier this week as thousands of protesters stormed it, setting it and other government buildings on fire. It's being called a Gen Z revolution after thousands of infuriated young people poured into the streets at the start of the week. The immediate spark, a government ban on social media apps, including WhatsApp and YouTube. But that ignited deeper resentment over entrenched corruption and the luxurious lifestyle of Nepal's ruling elite.
all while youth unemployment remains at around 20%. All the Nepalese citizens are fed up of corruption. We need a new youth, new power and new politicians. A internet se pak hlavně bavil tady tím týpkem. If you do not raise our voices, who will? If you do not raise our voices, who will? If you do not build this nation, who will? We are the fire that will burn away the darkness. We are the storm that will sweep away injustice and bring prosperity. Asi tuším, od jakého rakouského malíře se v rámci rétoriky nechal inspirovat. Přece jenom, on si od nich taky něco půjčil. Vyhořelý auta. Vyhořenej fíla. Vyhořený fíla. Tady za chvíli budou vysklený okna. Posprejovaný. No asi to nebylo úplně peaceful. Po neúspěšném pokusu o získání permitů jsme šli na menší nákup a Filip si koupil 2 naprosto zásadní věci. Litr medu. Tak jo, a to je všechno v podstatě. Nakonec jsme permity nějak získali online. A to jediné, co nás zbývalo sehnat, byla doprava do Besi Saharu. You see, if you go to Besi Sahar, Yeah. only $100 for the car. Okay, this is the very reasonable cost. This is very reasonable cost. What I give you. This is my own car, so that we don't have any like extra charge, you know. I get it, but I think it's too much. If you can get us a better price. No possible, sir. If possible, then I give you, you know. Lepší cenu už jsme bohužel nevyhandlovali. Tak tam Filip poslal aspoň světelný taneček pro útěchu. Co je takhle nebo ne? Jsi strašný sentinelista. Strašný démon, hlavně. Další den jsme vyrazili autem do Besi Saharu a v půli cesty se stavili na oběd. Tak nám, Filo, řekni, co jsi tady dal teďka? Dal jsem si asi 4 přílohy. A nic k tomu. To máš dobrý, jo? Rejži, hranolky, mrkev a vegetables. Paní říkala, že to je vegetables. A je to tady pěkný, ne? Tady dole hlavně. No tak trošku sajedy to tady je, no. Potom, co jsme se tam konečně dostali, nás čekala ještě jedna cesta. A to cesta jeepem do vesnice jménem Jagat. Mysleli jsme si, že půjde o rychlou a pohodovou cestu. A jak šeredně jsme se zmýlili. Trpy. Tak musíš hodně zapřít se a... Po 2 hodinách trmácení jsme si dali jídlo, ubytovali se a šli se naložit do místních horkých pramenů, které byly vyloženě, ale vyloženě za odměnu. Kam jdeme, Filo? Musím se vykoupat. Vyrochne. Tak je to bomba tady. Řekni nám, kde jsme. Jak jsme se sem dostali? Jsme v Karlových Varech, kam jsme se dostali jeepem, asi 2hodinovou cestou. Jsem vyhrkaný, jak kdybych jel s vojákama výtřeskou. Co bych vám ještě řekl? Přijdu si, že mě je tak 60, ale jsme tady vyloženě nejmladší. Ale slovy Efiče, a co jako, a co? Další den ráno jsme se konečně vydali na trek, kvůli kterému jsme sem přijeli. Ta příroda tady v údolí byla naprosto neskutečná. Prostě džungle jak z Avatara.
S tou džunglí ale přišlo i pár prvotních problémů. Chvíle naráží na problém s pijavicema. Koukej na to. Ty vole, vidíš, to už je tady taky. Svině. Nevím, jestli to bylo od tebe, ale přistáhla mi na ruce. Jo, na mě už taky pije. Svině. Si tady pochodujou svině. Tady jedna. Tady druhá mi jde pod kaničkou. Tady třetí dokonce. Já jsem si s pijavicema hlavu moc nedělal, měl jsem přece jenom vysoký boty. Jenže po přejetí mostu jsem si uvědomil, že mě něco začíná kousat do nohy. No a vyklubalo se z tohoto. Po důkladném ošetření ve stylu to bude dobrý, jsme si dali menší pauzičku a já měl konečně čas udělat pár dronových záběrů. जस्ती माया को मन कामना के A teď jsme ucpali dálnici D1. Nechtějí se dát na cestu. Stále nic. No, máme za sebou jídlo. Já jsem dostal asi kilo smažený rejže. Filip dostal nějakou místní mňamku, kterou polovinu ani nedojet. Dostali jsme litr čaje, takže jsme pořádně odpočatý. A teď nás čekají asi 2,5 hodinky chůze do místa, kde budeme přespávat. A je to tady bomba. Filip už se dokonce i vychcal, takže se nemáme čeho bát. Tak co, Filo? Jak se ti tady líbí? Je to paráda. Naprostej nesmysl. Nesmysl. Rozšířila se mi rýma. Moje nohy se rozšířily o 26 bodných ran od pijavic. Počkej, to jdu natočit, jak to máš. To vypadá. Pěkný, ukaž druhou. Ty vole, taky dobrý. Ale jinak co, dobrý ne? Pijavice, fajn. Pijavice zajímavý zážitek. 17 km dobrých, kilometr převyšení taky dobrých. Združuje mě moje nemoc, rýma. Co jsi tady koupil kvůli tomu? 2 litry čaje. No. Kolik si toho vypil dneska celkem? 3 litry čaje. Teďka jsi z 25% čaj. Jo. Dobrý. Nevím, co máš za matiku, ale asi jo. Jo, nějaká tam bude. Ukaž, co máš za butel. Co, Filo, jak jsi spokojený se Snickerskou? Snickers. Jaký mají slogan? Řekni ten slogan, ať to můžu dát jako peněžitou reklamu. Hungry? Where's Snickers? Where's Snickers? Tak, zbývá nám asi 200 metrů do vesnice, kde si dáme jídlo. Máme za sebou kolik, Filo? 7 kiláčků? Zhruba tak nějak? Spíš 6. Je to tady jako naprosto fenomenální.
Těšíme se na jídlo. Jo, dneska pršet, zatím jsme v pohodě. Zatím jsme jenom prochcaný potem. Což nevadí, protože Merino. Ale uvidíme, co nás bude čekat za vesničkou, no, jestli nás chytne chcanec nebo ne. Těžko říct. Takže se asi vývlzí budeme promořovat, jak říká Filip. A my jdeme na jídlo. Tak jsme úspěšně dorazili tady asi na nejevropštější chatu, co tady v Nepálu snad mají. Mají tady lezeckou stěnu. Krásný bar. Filip tady našel kytaru, takže si hnedka musel zahrát. Mají tady šachy, mají tady lukostřelbu. Tady jsou nějakého místního týpka. Fakt dobrý. बेसी जरे र पहाड भन्ज्याङ तरेर बेसी जरे र पहाड भन्ज्याङ तरेर याक चराउने काम शेर्पा मेरो नाम याक चराउने काम शेर्पा मेरो नाम Absolutní vyčerpání. Dělám si srandu, je to jenom na fotku. Takže takhle vypadá náš pokoj na 4. noc. Je to trošičku horší než minulé, trošičku downgrade. Chvíle tady rozvěsil svůj prací šňůru, teďka sere, nebo je tady na krásném záchodě. Ale co to kompenzuje, je tady pan výhled. Tohle boží výlet. Tamhle do toho údolí teďka budeme směřovat. Den číslo 4. Vyrážíme z Pizangu. Za náma takováhle monstrozita. Bílá. A nás čeká asi nejdelší den teďka. 18,5 km, Fílo? Jo. 18,5 km, nějakých 600-700 metrů převýšení. Zase něco nastoupáme taky dolů, nějakých 300. Ale dneska to bude voser. Ale aspoň už máme trošičku výhledy. Je to super teďka. घाम हो या पानी हो जाडो हो या गर्मी हो घाम हो या पानी हो जाडो हो या गर्मी ऐसा नहुने काम शेर्पा मेरो नाम नाइस न आराम शेर्पा मेरो नाम Tak já zadržím dech, ať není slyšet, tak funím. Tak, máme skoro dneska nastoupáno nějakých 800 metrů. Teďka už by to měla být v podstatě jenom novinka klesání. Filipa jsem nechal někde za sebou, tak doufám, že se neztratí. A uvidíme, co to s tím udělá, no, samota. Snad bude trošku rychlejší než doteď. Nechce se mi tam na něj čekat úplně 30 minut na dalším rozcestí. Ale jinak je to bomba. To je prostě magořina.
Ve chvíli, co jsme se rozdělili, jsme pořád počítali s tím, že se k sobě za 400 metrů zase napojíme. V podstatě jsme obcházeli jen takovou menší skálu. Každý jsme měli ale stáhlou jinou verzi aplikace map. Mně ta novější verze táhla nahoru více do hor. Za to Filipa to táhlo podél řeky. No a z původní chvilky odloučení se tak rázem stalo půl dne. Tak asi po hodině a půl chůze, co jsme se rozdělili s Filou, tak já jsem dorazil na místo, abychom se třeba eventuálně mohli setkat. Jenže jsem tam čekal asi hodinu a čtvrt, nebo hodinu 20 minut a už je to totálně sralo, takže na Filipa sedu. Doufám, že mu dojde, že má dojít do vesnice, kde máme spát, to se jmenuje Braka. Tak eventuálně, až se tam připojím na Wi-Fi, tak uvidím jeho satelitní polohu. Ale no, nečekal jsem teda, buď je přede mnou, to je jedna možnost, a nebo je druhá možnost, a to je, že prostě se mu buď něco stalo, anebo byl extrémně pomalej, protože ho předběhli i Japončíci a ty byli teda extrémně pomalí. Takže já teďka jdu ještě hodinku do Braky a uvidí se, jestli ho tam najdu nebo ne. Jestli ho tam najdu vytlemenýho, nebo se budu smát já. Tak zatím. Když jsem došel do Braky, Filip tam už na mě spokojeně čekal s objednaným jačím burgerem a úsměvem, jak jinak, od ucha k uchu. Ten den nám dal ale docela zabrat, tak jsme si řekli, že ten další den půjdeme jenom 2 kilometry do sousední vesnice Manang. Tam jsme si pořádně vysušili oblečení a já se vydal na Chrámový kopec. Filipku, řekni nám, jaká tady je zima. Kámo, taková, že ani nemůžu mluvit. Máme zamrzá hlas. No, máme chatku, naštěstí máme vyhřívaný postele s dekama, jinak tady je -1 vevnitř. Možná i míň. Víš, kolik je vevnitř? -4 je venku. -4 je venku, takže -2 bude jako tady. Nevím, kámo, ale Jako přes 0 to nebude. Přes 0 to nebude. No, tady sušíme. Mrzneme, no. Se vám schořejí koule a všechny chlupy. No to jo, já budu bezdětný po této noci, jo. Mám to na max zapnutý, to vyhřívání. Já zatím taky. Tak uvidíme. Jedem bomby! Už nebylo líp. Tohle náhodou nás čeká, ty vole. No, 4800 metrů nad mořem
Jsme úplně v prdeli. Filip tamhle jde. Pomaličku, ale jistě. Ale tak jsme nechytli počasí. Je to na hovno. Je tady mlha. Chtěl jsem dronovat. Sněží. Nebudu záběry ani za... Škoda no. Já nám ještě nějaký 2 kilometry do konce. A... asi nějakých 200 vejškových ještě. Ať se dostaneme na těch 5000. A snad bude aspoň trošku vidět to jezero. Jestli ne, tak na to sedu. Už dorazil druhý účastník této výpravy. Je to horší jak dobytí severního pólu. Pořádná arktická výprava. A tohle? Jo, to je přesně tahle ta cesta. Čeká nás ještě 200 vejškových. Zkontroloval už? Jo. Nebo si to myslíš? Kontroloval jsem to. No, kdyby vás někdy Filip chtěl pozvat na nějakou výpravu, víte co máte říct a do jaký prdele ho poslat. A jinak naprostá paráda. To jezero mělo vypadat asi nějak takhle. Realita byla ale trošičku jinde. No, celý člověk, jsme tady. Aj. Jet. Mlha je extrémní. Chvíle to vzdal. Je to škoda projít. Nebylo to tak těžký už po posledních kilák asi. Kiláka půl. No je to jeba. Za chvíli mi asi odfoukne kamera. No a já razím zpátky, jdu odohrát. Tak zatím, zdar. Tady tady kyslík. Prdě se zpívá. A jde se zpátky. Po včerejší sněhové vánici nám pro tentokrát vyšlo počasí trochu vstříc a my jsme konečně dokázali plně ocenit tu krásu Himalají se vším všudy. Jednoznačně to byly nejlepší výhledy za celý výlet. To ve Filipovi probudilo takové nadšení, že si dokonce začal houpat nohama. Cesta sice byla náročná, ale když jsme viděli, co táhnou na zádech místní borci, přestali jsme fňukat jak malí holky a trochu do toho šlap. Měli jsme namířeno do vesnice Jak Karka, takže není divu, že jsme cestou narazili na menší jačí stádo. Devátý den nás čekalo stoupání do Torong High Campu, který je ve výšce necelých 4900 metrů nad mořem a ze kterého se zítra ráno vydáme přes sedlo Torongla. No a nebylo tam úplně teplo. Za to tam ale byly výhledy.
Z božských výhledů jsme ale rychle vystřízlivěli. Tak, tady máme room tour našeho dnešního ubytování. Výhled je dobrý, výhled je super. To vypadá zvenku. No, je to také skromné, ale na 4800 metrů nad mořem. Pořáděj kopnici. Přece jenom jsme v 5 kilometrech. Ne? Tak asi tak. Filovák nám řekni, jak se cítíš ve 4800 metrech nad mořem. 870 metrů. 870, pardon. 870 metrů. No, podívejte se na mě. Jsem tady ve spacáku, mám 2 deky. Podívejte se na moje pusu. No, ukaž moji pusu, jak je fialová. To je nejfialovější pusa, co jste kdy viděli. A jako je tady kosa, no. Má být dneska minus asi 10. No, dobrá kůnička na dříví. Do toho budeme stávat. Venku má být minus 10. To znamená, že ve mně to bude ještě hůř, protože tady je průvan. Tak minus 15. No, takže gute Nacht. Tak jo, poslední vlogísek. O 4:30 ráno budeme vyrážet přes Torongla Pass. Těšíš se? Ano. Těším se, do minus asi 12, co je venku. Jdeme to ve tmě totálně. Takže budeme mít tělovky. Snad tam někde nezapadneme, nebo nechcípneme, snad to dojdeme. No. Čeká nás asi... Kolik to je kilometrů? 12? 13? 13 kilometrů, ale půl kilometru nahoru a sněžku dolů. A 1700 metrů dolů. Bomba. Já taky natáčím už. Chybí nám ještě posledních asi 92 metrů, jsme na výšce 5300, asi 20, něco takového, už ani nevím. Člověk tady dokáže jenom dejchat, nic víc. Dejchej sráči. Nedejchej sráči. Mám ještě 92 metrů, vole. To je dobrý. 1314 metrů. To je pecka. To je totální libůvka. Mám na křivočepici. Mě zamrzla voda. Tropička. Jdem pokračovat. Už tam skoro budeme. Co, Filo? Jde se na věc. Chci se zebli za chvíli, ale jde se na věc. Dobré, to je už bude jenom líp. To nejhorší máme asi za sebou. Začím první pocity. Dobrý. Jsme tady. První pocity, no. Jsme tady už 20 minut, akorát jdem scházet dolů. Napadlo by tě to někdy? Před rokem? Asi ne.
Potom, co jsme úspěšně slezli těch lahodných 1700 metrů dolů, jsme dorazili do chrámového města Muktinat. Filipovi ale nebylo moc dobře, tak jsem se vydal na západ a potom i na východ slunce sám. Rozhodli jsme se, že než abychom se 2 dny trmáceli po prašné cestě plný aut, radši tento úsek přejedeme autem. Stopli jsme si tedy lokálního mlýkaře, který nás vzal do Jomsomu, odkud jsme jeli autobusem bez funkčních dveří, takový je asi každý autobus v Nepálu, až do malé vesničky jménem Tatopany. Náš plán byl takovej, že právě odsud vyrazíme na finální etapu celého našeho treku. Pojď nám, Filipku, říct, co se stalo. Mám zimnici, horečku, nejím, furt se klepu, teď jsem pod práškem pěkně docela dobře, mám nohu přes nohu, ale jinak mě pěkně ouve. Přes nohu? To je co znamená, když máš nohu přes nohu? Že máš pohodlíčko, tak jo. Že je jako dobře. Co budeme dělat? Přemýšlíme, že pojedeme do nemocnice a uvidíme, no. Uvidíme, jaký bude náš velký plán. Zářené vyhlídky. Přesně tak. Stay tuned. S Filipem jsme se dohodli, že zůstaneme 1 den v Tatopani a uvidíme, jestli se jeho stav zlepší. Já tenhle volný den využil k prozkoumání nedalekého vodopádu. Jenže když jsem se vrátil, Filip předávkovaný Coca-Colou, to byla jediná věc, co do sebe za poslední 2 dny dostal, mi oznámil, že další den 100% musíme do nemocnice. No a já nechtěl letět domů sám, tak jsem ho poslech. Fíla Fíla si ode mě chtěla chvíli odpočinout, tak si řekl, že si vymyslí nějakou blbost, aby mu dali pokoj zdarma. Záchod, sprcha. Balkónek má dokonce. Klimatizaci má. No, je trošku vyplej. Tak uvidíme, no. Popiš, jak ti je? Teď už mnohem líp, ale i když nás vestem taxikář, tak jsem se že ho zabiju. To paráda, no. Tak snad se brzo uzdraví, uvidíme. Za 3 dny, za den. Za den bude jaký bička, viď? No, uvidíme, no. Kvůli tomu, že byl Fíla v nemocnici, jsme si Pokharu užili každý trochu po svém.
Můžu vysrat. Nebo lápat, jestli to nepálu. Prostě schody. Kam se podíváš. Prostě super. Schody. Sraný schody. Schody. Ale výhled docela dobrý. Finální kručky. Posledních asi 200 metrů. Tady nahoře k soše, kterou teďka asi nevidíte. Ale tady za stromem je úplně obří. Úplně giga modrý avatar. Takovýhle. No a jako nastoupat asi 600 metrů ve 30 stupňovém vedru není asi úplně nejlepší nápad, no, ale a hlavně si s sebou nevzít ručník, že jo? Ale jinak se to celkem dá. Ale ty vole. Máme tady busík. Byla to docela dobře. 2 místečka, poštářky, pohodlné sedačky, kožený místo tady. Tady dokonce spací místo. A je to prázdný zatím, tak uvidíme. K mému překvapení mě ale v Katmandu vyložili uprostřed tohohle. Davem jsem se prorval ve stylu losos plující proti proudu a hned jsem se vydal objevovat Katmandu. With all the clarity a dream, the sky so blue, the grass so green, the rank and file and the navy blue, the deep and strong, straight and true. The blue line, they got the given sign. The belts and boots march forward in time. The wood and the leather, club and shield, swept like a wave across the battlefield. Now with all the clarity of a dream, the blood so red, the grass so green, the gleam of spur on the chestnut flank, the cavalry did burst upon the ranks. No a jak to dopadlo s Filipem? Ten si v nemocnici udělal pár kamarádek, přiletěl za mnou do Katmandu a společně, oba dva zdraví a šťastní, jsme odletěli domů. No a teď čas na nějaký finální statistiky. A nyní přichází ta důležitá otázka. Co si z tohohle videa máte vzít vy? Buďte pojištěný.